Super. Dobrý den, přeji. Nazdárek. Haló. Zdravíčko. Dobrý den. Je, dobrý den. Jana z Czarnolasu. Ten řidičák vyhrál nebo co? Komuny paryskiej. Thank you.
Dobrý den. Vilča viadukt. Já to neřídím. Svatá prostato, někde špatně. Člověče, to není možný. Nemůžeš řídit trochu rychleji? Pierwszego maja. Cyryla i Metodego. Bogu chwały.
Niemcewicza. Kołontaja. Kołontaja.